Na začátku byl sen. Vybudovat místo, které bude vonět knihami. Místo, kde se bude pracovat s radostí. Místo, kde je svět ještě v pořádku. Vize se díky skvělému týmu, odhodlání a tvrdé práci stala realitou. Je neuvěřitelné, kam až jsme se od roku 1994 dostali. Ale bez skvělého týmu by to vše zůstalo jen snem. Od roku 1994 se ve Finidru napsali tyto a stovky dalších příběhů a každý je jedinečný. Třicet let je jenom začátek. A jaká je budoucnost Finidru? Budoucnost je zelená. Budoucnost je udržitelná.